Kapitola 0 až 15a, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Tak jdeme číst. Domaluj do 11 e, krychlí. Už to vím. Tak budu domalovávat do 11 krychlí. Kolik jich tady mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha. Až po tu čáru, a vypadá to, že všech je stejně, je 10 nějakých geometrických těles. A já mám domalovat do 11. Takže 10 mám 11. Výborně. Domaloval jsem do 11 krychlí. Mám 11 krychlí. zdál. Domaluj do 15 zelených krychlí. Tak, mám 10, to jsem už spočítal předtím. Do 15. 11, 12, 13, 14, 15. Takže jsem ještě domaloval 5 krychlí a domaloval jsem do 15 zelených krychlí. Další řádek. Domaluj do 12 žlutých koulí. Tak, mám 10 do 12, určitě 2. 11, 12. Výborně. A ještě poslední řádek. Domaluj do 14 modrých koulí. 10 a 4. Tady tak, výborně. 11, 12, 13, 14. Domaloval jsem, krásně vybarvil, takže teďka záleží jenom na vás, jak se vám to povede.